Dobrý den, u telefonu Jiří Bohuslav, velitel požární stanice Bučovice. Chtěl bych vyhlásit plánované taktické cvičení. Ano. Tak, jedná se o Bučovice, místní část Čerňčína. Tak, je to Dykův ranč. Ano, jinak je to areál bývalého JZD. Tak, jedná se o požár krbových kamenů. Je to požár nízké budovy a opakuji, jedná se o plánované taktické cvičení. V pondělí 14. května proběhlo plánované taktické cvičení hasičských záchranných sborů na Dykově ranči v Čerňčíně. To vyhlásil velitel Bučovického hasičského sboru Jiří Bohuslav. Následně pomocí mobilních aplikací mohl sledovat průběh zpráv a cestu zásahových vozidel týkajících se cvičení. Toho se zúčastnili vozidla a posádky hasičského záchranného sboru a sboru dobrovolných hasičů v Bučovicích, hasičského záchranného sboru Slavkov u Brna a sbor dobrovolných hasičů Nesovice. Příjezd vozidel proběhl dle dostupnosti z několika stran. Cvičení proběhlo s několika omezeními. Jednak nebyly použity v rámci bezpečnosti zvířat zvukové signály a samotný požární útok bez použití hasicích směsí, takzvaně na sucho. První krok hasičů při zásahu směřoval k průzkumu objektu, bezpečné záchraně a vývodu domácího zvířectva z ohrožené lokality. Následně pak byl zahájen útok danými směry k cíli ložiska požáru. Po skončení celé akce přišlo vyhodnocení velitelem sboru k samotnému zásahu a velitelem zásahové jednotky k vyvádění zvířat. Bylo to cvičení, řekněme, z těch jednodušších, dělali jsme to všechny na sucho, ale bylo to zajímavé v tím, že vlastně jsme měli nějaký kontakt se zvířaty. Příjem zpráv jste dostali, všichni zprávu měli, poplach byl vyhlášený. Tady k situaci je taková, jaká je to stisněný, někdy je to prostoru víc, někdy méně. Tady k těch zvířat, které se vyváděli, nejzajímavější asi bylo vyvádění těch koní. Měli jsme štěstí, že koni jsou klidní, takže i pánové naši si vyzkoušeli to vyvádění za ohlávku. Nejdůležitější věci, co jsou majitel, ošetřovatel, ti, co ty zvířata znají osobně, jak se k ním mají chovat, jak se chovají zvířata, prostě znají. Takže v první řadě, pokud tam je majitel, budete spolupracovat s majitelem. To je prvořadá věc. Ten vám řekne co a jak. Řekne vám dokonce, jakým způsobem a kam ty zvířata se umístí, pokud by ten požár opravdu vzniknul. Cvičení v pořádku. Já jsem rád, že cvičení proběhlo a proběhlo bez závad, bez jakýchkoliv úrazů. A tímhle tím vám chci poděkovat za účast.